Jdu z polího, hladově jak svíňa, bo mám 2,8 v krvi. Nedali mi nažrat, furt abych chlastal, tady se nažeru gulaša a ne to jejich krabicové čučo. Píčo, já vám dám. Už tam nikdy nejdu, jenom zítra, pozítří a možná příště. Tak, to se nažeru, gulaš ještě po tatovi. Tak pojď. Kurva, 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 píďa! Já mu dám zmrdovi, jedna vidlička v celém baráku. Teď to budu muset zežrat latem. To je šroubovák. Malé. Ano. Bod do toho a mám pokoj. No dobré, ne? Měl bych přestat chlastat. Kdyby mě viděl tata, ten by mě hnal po stranou metlu. To nikdo nepozná. Ale radši? Kaj je ten kybl? To mám domácí rozpouštědlo z vodky a kyseliny syrové. Zbyl mi hajzo papír, tak proč to nevyužít? No kurva, malo mi to ruky rozežralo. Kurva, už mám jenom 4 prsty. Zas do těch sraček. Naposled vyčvachám. No kurva. Prsty rozežrané, zdi od sraček, že já jsem se na to už předtím nevysral. Raz a dva. A teď už jsem od skorba. Čím rychleji to uklidím, tím rychleji bude lahvač. Tak. Rychle, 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 než přijdou ti ožralci ke mně, tak. Šup to tam. Ty zavěsi zgrcané ještě sundat. Jdem do toho. Kurva. Fix, aleluja. Či už nejste dozožrali? Sousedí zase budou mít radost. Za chvilku tu jsou policajti. Rychle, už mi teče voda z trubek. Ty svíně s vodarem mi to zase naučtují. Jak mi to spadne na nohy, tak to mrsknu oknem a seru na to. Ne, moje pívka! To se tu ještě vejde. No, vlezu se tam. Mám tu s tou prdel. Který idiot mi to nastrkal do ledničky. Píďa! Ten mi bude platit. Samozřejmě lahvačama. Fertik. Tak, jdu to změřit. 8, 6, 3, 2, 5. Jak mě to učil majster? Ten smeták má přesně 8,5 metru, tak mi to vyjde. Nedivte se, že neumím střílet, když mě tata už od malička furt vodil do hospody. Teď jak spravuju barák, tak tu nejsou, ale když dostanu sociálku, tak hned chci po mně na pivo. S tím lepidlem to jde líp než loni, když jsem vapnem bídl hajzl. No, stačí, z úsporných důvodů. No, šup, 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 tak, a držíte jak hovno na košili. Ty jedna zasraná. Místo tebe bych měl na normální lepidlo, ty hajzle. Zatracené blechy už. Kde je ten biolit? Ještě, že jsem si dal pár tam prdí na kuráž. Že já jsem radši nešel zametat ty rybníky. Tak. Neslyšel jsem něco? No, to se mi zdálo. No za prdele. Tsunami! Teď vypadám jak faraon Oberon. Pajdám jak šlapka po ránu. SOS, Mayday, Mayday, SOS, ty ožral starý, SOS, SOS. No co pak bys rád? Chápu, si ožrali. Ty furt musíš chlastat a tak to dopadne. To zas bude kocovina, co? Karel, tak se babovka nedělá, přidám tam vajco. Chybí mi kyrchici prašek, ty ožralo. Karel, saď se, že je to na hovno. No říkal, že to je na hovno. A netoč se tam, ty ožralo starý. Pičo, co? Včera šel kolem Smoleňa a ukradl se mu celý kurník a i s vajcama. Tak to mám zadarmo. No? A drží. Co ty na to? Dobře mu dák zmrdovi starému. Karel, to planítko je v prdeli jak ten tvůj hrozný pisk. No chuj s tím. Pija, to mám koupený nový koberec, ty čuraku. Co kejtaš, Karel, ten koberec si někdo hodil do okna, tak drž píču. Ty si do toho nesedám makej, to jsou moje okna. Když to tvoje, tak si je zaskný. Máš problém, kurva? Můžeš kdykoliv vypadnout. Jsou to tvoje okna, seru na tebe. Teď jak jsi to ustřih, to by mě zajímalo. Máš štěstí. Hlavně, no. Že já jsem si neudchyl prdel, teď to bude špinavé. No, teď to říkám.
Já jsem si odchyl směrkou papíra. No, vidíš, ani šmola. Do piče zase na kurva už. Pičo, já to rozkopu už. Karel, klínek. Pičo, tebe tež rozkopu. Neser. Hoď se obrace. Neser mi kurva už. Karel, pomož mi. Seru na tebe. No kurva. Piče už. Kurva. Pojď sem ty hňupe. Ukaž to sem. Kurva, no. Vidíš? Ty seš pičo, Karel. Drž pizga, pojď mi pomoct, kurva. Se to s tím budu starat, ne? Já ti dám. Ani. Co jsi to vymyslel, ty kokote? Kurva. Pičo. Ti prorvu hrudní koš. Hajzle. Čuráku, jestli vypadne z okna, tak si zabiju. Je, píja. Jedem. Kurva, čuráku, ty jsi těžký. Pičo, dělej, já nekecej. Už jsme skoro tam. Hop. Píja, pičo, ty spadíš jak stará kurva. A? No do piče, Karel, to jsme asi posraní. No to jo. Píďa, ty si píča. No kurva, co teď? Ještě, že mám od toho suseda. Jestli tam jak píča, píďa, pojď mi pomoct. A jdu kurva už. Čuráku jeden. Ještě kusíček a je to. Tak. Co tam dělá to okno? Má už být vybíte. Já už. Kajsu. Já mám nůž. Tak z které strany? Tam. Hop. Kurva, chceš mi ho rozbít? Kurva! Hoďte jim. To byl tvůj pes? Však ho sežerem. Podle toho, jak cítím na hlače, to bude tady. Tak dáme to všechno zpátky. Dělej, Berto, a nečum. Ňupe. Dělej ňupe, ňupsky, cipe, cipsky. Tadadá, čum, co jsem našel pod vrchama. Výborně, Karel. Program lepší než čučo. No dobré, ne?